Ahoj, my jsme třída 1AD a rádi bychom vám představili naši třídu a naši školu. Nechceme tu mávat čísla ani výsledky z testu, chceme vám prostě říct, jak to je. Jsme parta lidí, jejichž věk. Zájmy a názory i povahy jsou velmi rozdílné, avšak prostřednictvím naší školy se z nás stali kamarádi. Nejsme ideální, nikdo není, děláme chyby. Ale snažíme se poučit. I když chybu uděláte, nejsou to lidé, kteří by vám ji pořád dokola připomínali, naopak, snaží se vám pomoct. Na naší škole je spousta různých národností, menšin i většin. Přesto ale díky osobnímu a vstřícnému přístupu našich profesorů jsme se dokázali všichni začlenit do místní společnosti. Jsme zde sice prvním rokem, ale už teď víme, že po maturitě se vám bude velmi stýskat, protože když studujete na naší škole, tak nezískáte jen vysoce kvalitní vzdělání, ale především přátelé na celý život. Ano, naše třída není z nejlepších. Nejakčnějších a ani nejambicioznějších. Upřímně, jsme jen parta obyčejných studentů, kteří, když to není na první pohled tolik znát, touží po vzdělání. Spousta z nás má rozdílné názory, rozdílné zájmy a rozdílné potřeby. Ano, hládáme se. Ale kdo ne? Ano, nemáme se rádi úplně všichni se všemi. Ale kdo ano? Stejně vždy, když o něco jde, snažíme se stmelit a navzájem se podpoříme. Naše škola nás učí, abychom byli k sobě tolerantní. Vstřícní a nesoudili člověka jen podle zevnějšku, což by měl každý člověk bez rozdílu národnosti, povahy nebo životního názoru ctít. Naše rozdílnost z nás dělá to, co jsme. Jsme! Na co? Srdečně děkujeme paní profesorce Čedové za trpělivost, kterou s námi měla, s naším neustálým zapomínáním věcí, které bychom měli, a naopak nošení věcí, které bychom neměli. A děkujeme za její trpělivost a statečné poslouchání stížností na nás hodních profesorů. A chtěli bychom také poděkovat paní profesorce Zábranské, která se tvrdě a statečně poprala s naší leností a některé z nás dokonce dohnala i ke studiu. Děkujeme také celému profesorskému sboru a přislibujeme, že se do příštího roku určitě polepšíme.